Čau, já jsem Tom a zdravím vás dnešního videa. Dneska se chci s vámi podívat na tady robotickou sekačku s pohnem všech čtyř kol Mamotion Luba Mini AVD LiDAR 1500. Ten název je opravdu dlouhý, ale vysvětlíme si to za chvilku. Jak jsem naznačil, jedná se teda o robotickou sekačku s pohonem všech čtyř kol, kde přední kola jsou takzvaná Omni to znamená, mají na sobě takové válečky, které právě díky těm válečkům při zatáčení dokážou se odvalovat do strany, to znamená, není úplně nutný těmi předními kolečky zabírat do protivky, když se otáčí, ale vlastně dokáže na tom trávníku se pohybovat velice přesně a lépe vlastně se otočit na místě, aniž by ty kola museli zabírat vlastně do protisměru. Jak jsem na začátku řekl, ten dlouhý název Mamouš Luba Mini AVD, tak AVD je po všech čtyř kol. 1500 to je maximální plocha pro sečení tady téhle sekačky, což je 1500 metrů čtverečních. No a teď teda ten LiDAR. Díky tomu LiDARu vlastně máme tu 3D mapu, ten sken celého okolí, která dosahuje až 30 metrů od toho samotného solid state lidaru. Není teda ten lidar takový ten běžný, co jste zvyklí, takový ten rotační, co rotuje třeba na autech, nebo dříve rotoval na autech, nebo kdekoliv v jinde, kde se to, tahle technologie používala, ale v podstatě je stacionární, je umístěný na hlavě nebo na těle toho té samotné robotické sekačky a dokáže si udělat ten sken až 30 metrů od těla vlastně toho lidaru, což je opravdu dost dlouhá detekční vzdálenost a díky tomu dokáže jezdit vlastně až na Centimetrovou přesnost. Jo? To znamená, on nepoužívá GPS, -ku, on nepoužívá RTK, on používá prostě jenom ten lidar. No a právě díky tomu zaměřování toho lidaru, tím, že nemusíte instalovat RTK stanici, nečekáte na zaměření pomocí GPS souřadnice, tak v podstatě vy, když tu sekačku dovezete, dáte ji na trávník, umístíte tam dokovací stanici, což je otázka pár minut, položíte tam tu sekačku, a nic. Jenom jedete, namapujete si to, ten pozemek samozřejmě můžete využít automatické mapování, kdy právě on si udělá ten sken. A se většinou, když se potřebuje zorientovat v prostoru, tak se otočí, udělá takovou otočku 360 stupňů ta sekačka, aby věděla, kde přesně je. Tím se dokáže geniálně jako zmapovat ten prostor nebo to místo, kde je. Ona si to vlastně měří a vy, když chcete vlastně začít sekat, tak jenom vyjedete a jak jsem říkal, buď automaticky si necháte zmapovat ten trávník, kdy on využívá právě tu kameru, která pozná, jestli tam je tráva nebo jestli tam jsou nějaké překážky, nějaké balonky a podobně. No a nebo samozřejmě ten lidar, který dokáže to zaměřit, aby věděl vůbec, kde je. Takže pozicuje se díky tomu tomu a opravdu ta instalace nebo to, že si tu sekačku chcete nastavit, je to tázka pár minut. Opravdu, pokud chcete zmapovat jenom prostě ten pozemek, doporučuji vždycky to udělat raději manuálně. Samozřejmě můžete tu automatiku vyzkoušet. Není to špatný, ale v některých chvílích, právě kdy máte třeba nějaké převisy keřů a podobně, tak tam je lepší a chcete to mít pod tím posekaný, tak je lepší to právě udělat to mapování manuálně. Ale je to otázka pár minut a můžete hnedka začít sekat. Fakt je to hodně rychlý. Nemusíte instalovat RTK, nemusíte čekat na spojení s, s GPS a hlavně. Díky tomu, že to nemá ani RTK, neřešíte, jestli seče před domem, za domem, na boku, někde jinde, nebo jestli máte velké vzrostlé stromy, jestli máte, já nevím, jestli tam máte nějaký stíný, jestli tam není dobrý signál GPS, prostě tato věc úplně odpadá což si myslím, že je super. Hlavně pro velký rozlehlý pozemky, právě nějaké sady a podobně, kde právě k té ztrátě by mohlo, by mohlo docházet. Ale jak říkám, prostě ten LiDAR vám zaručí to, že nemusíte čekat na tady tu inicializaci GPSky a nevadí vám právě nějaké stíny, dosahy RTK a podobně. Abych úplně jako nevychvaloval tu technologii LIDAR, tak ona má samozřejmě nějaké své omezení, proto je tam ještě ta kamera. Takže oni ty dva systémy, jak ta kamera, tak i ten LIDAR, se vzájemně doplňují a vychytávají takové ty mezery té druhé technologie, kde vlastně je ta druhá technologie slabší. To znamená, to si ukážeme potom v dalším videu. Já to nechám na další video tady tyhle rozdíly, ale opravdu vždycky mají nějaké slabiny jak ta kamera, tak i ten LiDAR a když jsou takhle tam ty technologie obě, tak se vzájemně jako doplňují a dokážou si pomoct. No a ještě na přední části samotné sekačky je přisvětlovací ledioda právě pro noční sečení nebo za snížených e, světelných podmínek, tak aby dokázala jezdit ideálně právě v noci a dokázala si přisvítit a aby ta kamera lépe viděla a například, když vám třeba na pozemku bude chodit ježek, tak aby ho viděla a vyhnula se mu. No a teďka nějaké parametry té samotné robotické sekačky. Co se týče sečení ve svahu, to znamená nějaký ten úhel toho sečení, tak ten je maximálně až 38 stupňů, což je zhruba nějakých 80%. Co se týče maximální plochy, jak jsem říkal, tak 1500 metrů čtverečních a je tam integrovaný vyměnitelný akumulátor s kapacitou 6,1 Ah. No a díky tomu lze říct, že na jedno nabití dokáže síct až 150 minut, přičemž by měla posekat zhruba 250 metrů čtverečních, ale to strašně závisí na tom, jaký máte terén, jaké máte ty sklony sečení, nějaké ty svahy, případně jak máte nastavenou tu logiku nebo ty parametry toho sečení, ať už překryvné ty dráhy, nebo například počty sečení samotného obvodu nebo objíždění těch no-go zone. Vždycky je to na tom trávníku nebo na tom pozemku, který sečete individuálně pro ten daný. Ale těch 150 minut je takový ten nejdůležitější parametr. No a samozřejmě vás napadne, co se stane, když to vlastně po seči těch 150 minut bude sekat. Tak co se pak stane při vlastně snížení té kapacity na nějakých zhruba 15 tak se vlastně navrátí zpátky do té dobíjecí stanice, tam se dobije a potom zase vlastně jede pokračovat v tom úkolu samotném, kterým vlastně byl započatý. Lubaminy má na spodní straně žací talíř se šesti noži a maximální šíře toho sečení je 20 cm. V aplikaci Mamotion, která je vlastně pro všechny sekačky Mamotion stejná, tak si můžete pro tuhle sekačku nastavit až 20 různých zón. To znamená, ten trávník si můžete nejenom rozonovat, to znamená, můžete si na každé nastavit například i jinou výšku sečení, za to o tom ještě za chviličku, ale můžete si nastavit i různé díly, můžete si mezi tím nastavit i různé přejezdové cestičky, takže všechno tohle nastavíte v aplikaci Mamotion, kterou už používám no, rok roka půl něco takového a jsem s ní spokojený opravdu ta aplikace je jednoduchá intuitivní a myslím si že se v tom když se v tom prohrabete podíváte se jaké jsou tam možnosti tak se vám určitě bude líbit a zjistíte že tam je plno možností nastavení Důležité je říct, že sekačka má ještě v přední části, ona vypadá teda jak formule, ale v přední části není to spoiler, ale je to opravdu fyzický bumper, to znamená ve chvíli, kdyby byla nějaká překážka, která si nevšimne náhodou, nebo by při projíždění zatáčkou prostě mohla někde narazit, tak vlastně sepne se ten bumper přední a ona se tomu té překážce bez problému vyhne. Co se týče ještě výkonu motoru, to možná bylo dobré říct u těch žacích nožů, tak výkon motoru je 88 W. No, jak jsem říkal, tak se dá nastavit různá výška sečení. Ano. Luba Mini má elektronicky nastavenou výšku sečení, která lze nastavit od 20 do 65 mm, takže vy si můžete nastavit pro každou zónu zvlášť jinou výšku toho sečení. Ať už tam máte často třeba nějakou zahradní hadici, nebo ať už tam máte zavlažovací nějaký systém, který třeba krapánek vyčnívá. Já třeba zrovna tady tohle z toho rád využívám, protože jeden trávník seču na 45 mm a druhý trávník na 55 mm. Líbí se mně to, je to takový hez ale díky té variabilitě, to, že jenom v aplikaci zaškrknu tenhle ten trávník, tuhle zónu, chci sít prostě na tuhle výšku, tenhle na tuhle, nemusím nic mechanicky přenastavovat, nebo to sít prostě v jedné, v jedné výšce, ale mám možnost tady tenhle z té volby. Co musím třeba osobně říct z konstrukčního hlediska oproti třeba sekačce Juka, tak se mně líbí hlavně ta spodní část, která je taková vzdušnější, je lépe udržitelná, vlastně nezachytávají se tam velké trsy trávy, samozřejmě taky potřebujete jednou za čas vyčistit, ale je taková vzdušnější, má třeba i odpruženou přední nápravu, vypadá celkově, jak jsem říkal, jak ta nějaká formule, ale co se týče opravdu toho designu a té udržby, tak je mnohem jednodušší než například u té Juky. No a co se týče konektivity, tak samozřejmě Wi-Fi, Bluetooth a 4G a vlastně připojitelnost přes 4G lze dokupovat přímo v aplikaci, kde rok nebo roční provoz vyjde zhruba na nějakých 50 euro. Sekačka má na bocích žlutě vyznačené místa, za které je možné zvednout a přenést v případě, že je to potřeba. Na vrchní straně je emergency tlačítko pro zastavení stroje, další ovládací prvky pro spuštění a hardwareový takový klíč. Na vrchní straně je ještě dešťový senzor, takže v případě, že sekačka zaznamená, že prší, pokud to máte správně nastavené, tak přeruší sečení a navrátí se zpátky do stanice. No a ještě jedna neméně důležitá informace, tak Mamoušn dává na tuhle robotickou sekačku tříletou záruku. Toto video jsem chtěl koncipovat jako takovou ukázku, tady tenhle robotické sekačky. Co se týče nějakých reálných zkušeností, reálného použití, samozřejmě nějaké záběry jste viděli z používání tady téhle sekačky, ale pokud chcete vidět zase ten náročnější test, pokud vás tohle to zajímá a líbilo se vám to u předchozích robotických sekaček, klidně se podívejte na například Mamoš Nyuka Mini, kterou jsem testoval nedávno, tak dělám vždycky k tomu druhé video, které je takové rozšířenější, opravdu tam vám ukazují, co všechno zvládne a nezvládne, kde jsou nějaké slabiny, abyste právě zjistili, jestli je vhodná pro váš trávník, jestli tam například máte nějaké betonové nášlapy, nějaké převislé keře, případně jestli tam máte děti a hážou tam nějaké balonky nebo nechávají nějaké různé věci na tom trávníku. Takže jak si to s tím ta sekačka dokáže poradit, to se vždycky mrkneme v tom druhém videu. A samozřejmě vám ukážu, ona není úplně náhodou, že sedím tady ve svahu a mám tu sekačku tady za sebou, on ten svah je docela prudký, protože to se dozvíte v tom dalším videu. Takže pokud vás to se zajímá, dejte odběr, případně se podívejte na Mamotion Yuka Mini, na tom rozšířený test. No a doufám, že se vám video líbilo a já se vám rád uvidím u dalšího videa, ať už tady ze zahrady, nebo třeba od bazénu, nebo z dílny. Mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří.